Dobrý den, já se jmenuji Pavel Vrána a rád bych vám představil totální sračku. Takže totální sračka je prémiový megashit, který je hodný pro všechny sráče i sráčky. Totální sračka, já vám to radši čtu, abych mě na nic nezapomněl. Totální sračka je uchylný komiks, který se prodává v různých podobách. Od verze Loser, která bude obsahovat schnilou bramboru, přes základní verzi totální sračka Basic, až po verzi Chocolate King, která se v létě neprodává, protože ta čokoláda by se roztekla. Totální sračka může mít v budoucnosti jiný obsah, ale to bude vždy zákazníkům oznámeno, jedině že by se jednalo o totální sračku Surprise, která je překvapení a tam samozřejmě to známo nebude. Tak, proč jsem vytvořil totální sračku? Když jsem minulý léto opustil práci, musel jsem se rozhodnout, čím se budu živit. V podstatě webdesign mě nešel, programování webu mě nebavilo, psychoterapii se asi neuživím, takže jsem si vymyslel totální sračku. Totální sračka vznikla jako v rámci revolučního experimentu Centra změn, kde jsme se vlastně učili vlastně říkat nápadům ano, a tak tohle bylo první, co mě napadlo, nebo vlastně druhý, a tak jsem řekl ano. Vlastně to ani neměl být komiks, ale oni mi tak nějak řekli, že to komiks je, když jsem to nakreslil, takže jsem to pak už dodělal zbytek jako komiks. Tak. A co je v podstatě jakoby cílem totální sračky? Že to není jenom komiks. Cílem totální sračky je vymezit se vůči všem těm navoněným panákům, co prodávají produkty přes MLM, ať už je to investiční zlato nebo nějaký doplňky výživy, a říkají, že vám tím zachrání zdraví nebo štěstí, nebo vám přinesou úspěch nebo peníze. Já to nechci zlehčovat, jako někdo prodává dobrý produkty, ale v podstatě se chci vymezit vůči tomu mít takovej ten vymydlený web, kde je to všechno dělá profík a je to profi design a profi fotky a profi nevím co, a pak z toho vypadne nějaký shit. Já vám ten shit tady nabízím rovnou, bez záruky, protože je to shit, prostě vám to nic nepřinese, je to sračka, nic z toho mít nebudete. Tak. Totální sračka může v budoucnosti obsahovat i jiná umělecká díla. Záleží na tom, jaký seženu partnery, jak se s nima dohodnu. Samozřejmě ten komiks tam třeba už dávat nemusím, ale to všechno záleží na komunikaci s váma jako se zákazníkama. Tak a nyní si s váma připiju na úspěch totální sračky. Takže já si tady vím skleničku. Takže ať vás totální sračka pobaví a ať mi totální sračka vydělá nějaký peníze. Mějte se fajn.